To je samozřejmě dobrá zpráva pro ECR, protože jednak to období nestability, které víceméně s odchodem pana předsedy Kaminského určitě bylo, tak je nahrazeno obdobím ideově stabilního, řekněme, předsedy. Je to, myslím, velký úspěch ODS, protože kdyby ODS neměla svůj kredit v téhleté politické frakci, tak by se Jan Zahradil nemohl stát jejím předsedou. Je to nepochybně jeho osobní úspěch, protože prokázal, že je člověkem vhodným na lídra. Já myslím, že to má samé klady.